Zdraví vás Veseluška. Ahoj děti, zdraví vás Veseluška. A Janíček. Děti, víte, co bude už tuto neděli? No přece všechny maminky budou mít svátek. Výborně, bude den matek. A proto maminkám vyrobíme jednoduché přáníčko z papíru, které zvládnete úplně všichni, aby měli maminky radost. Co vy na to? Jo. Řekneme si, co budeme k přípravě takového přáníčka pro maminku potřebovat. Budeme potřebovat dva barevné papíry. Barvu si můžete zvolit podle vaší fantazie, jaká se vám líbí. Potom jeden měkký bílý papír a jeden tvrdý bílý papír. Dále budeme potřebovat pravítko, obyčejnou tušku, nůžky a gelovou barvičku. Tou gelovou tuškou potom napíšete mamince dovnitř přáníčka přání nebo nějaký vzkaz. A samozřejmě ještě lepidlo. To je všechno, máme co potřebujeme a můžeme začít. Jo! Vezmeme si dva barevné papíry, dáme si je pěkně na sebe a z jedné strany si odměříme 10 cm. Na pravítku si uděláme tečku tam, kde je desítka, z jedné i ze druhé strany. Tečky spojíme a vznikne nám takováto krásná rozdělovací čára. Teď si papíry na té čáře ustříhneme. Tak, pokud jsme drželi dobře a neujalo nám to, tak máme dva takovéto krásné barevné papíry. Teď si vezmeme tvrdý papír a složíme si ho na polovinu. To bude naše budoucí přáníčko. Dovnitř potom maminkám něco napíšeme. Vezmeme si třeba tento červený papír a uděláme si tam takovýto malý sklad od okraje. Uprostřed toho skladu, na té středové čáře, si nakreslíme třeba 3 nebo 4 půl srdíčka. Určitě to zvládnete, je to jenom tady takovýto půl oblouček, jako byste chtěli nakreslit půlku srdíčka. A úplně stejnou věc uděláme s tím druhým papírem u nás fialovým. Zase si ho složíme, ale tam už si nakreslíme třeba jenom jedno srdíčko někde doprostřed nebo do 2/3. Záleží na vás, jak se vám bude chtít. Teď si všechna srdíčka, která jsme si předkreslili, takto pěkně povystřihujeme. Tím, že máme papír složený, tak nám to jde úplně krásně a navíc budou obě poloviny srdíček stejné. Vystříhlá srdíčka si necháme, protože ty budeme ještě potřebovat. Vezmeme si naše budoucí přáníčko a do toho přáníčka si vezmeme nejprve tady ten náš fialový papír, ten budeme lepit takto. Takže urovnáme si, aby nám krásně srdíčko sedělo a fialový papír si z druhé strany natřeme lepidlem. Nalepíme si na naše přáníčko. Červený papír se srdíčkama si v polovině přehneme a umístíme ho do ohybu toho přáníčka. Takže potom to bude vypadat takto. Teď už nám zbývá si ho jenom nalepit. Zase potřeme lepidlem po rubové straně. Dáváme si pozor, aby nám to krásně vyšlo, aby jsme nalepili papír obráceně. Mně se to už stalo, když jsem si přáníčka připravovala. Tak. A nalepíme i směrem dozadu přáníčka. Z bílého papíru si ustříhneme libovolný kousek. Nemusíme si ho nijak měřit, stačí nám prostě kousek bílého papíru. Bílý papír si přeložíme na poloviny, stejně jako jsme to dělali s tím barevným, a předkreslíme si tam zase 3 srdíčka. Tentokrát se snažíme, aby byly srdíčka trošičku menší než ty, co máme z barevného papíru, a je úplně jedno, kde je na ten bílý papír nakreslíme. Srdíčka si vystříhneme.
Nyní máme předpřipravené přáníčko a tady ta srdíčka, která nám zůstaly vystřihlá z papíru. A těmi srdíčky přáníčko dozdobíme. Srdíčko vždycky natřeme lepidlem jenom na jeho jedné polovině, aby druhá polovina zůstala trčet v prostoru. Přáníčko bude takové plastičtější. Poloviny, které natíráme, můžeme střídat. Tak, bílá srdíčka vlepíme tady do těch barevných. A ze zbylých barevných srdíček můžeme třeba na tady tomto volném bílém místě poskládat třeba kytičku. A nebo je tam jenom sem tam někde nalepíme, jak se nám to zrovna bude líbit a hodit. Tak, já tady z těch srdíček složím třeba takovýto čtyřlístek pro maminku. Přáníčko máme v podstatě hotové, děti, a teď už nám zbývá jenom dovnitř napsat mamince vzkaz. Já do přáníčka napíšu mamince z lásky. Děti, přáníčko pro maminky máme hotové. Úplně stejné přáníčko můžete vyrobit i vaší babičce, protože babička je... Maminka mojí maminečky. Výborně, takže má taky svátek. A pokud by se vám nechtělo vůbec nic vyrábět, tak si alespoň v neděli na maminku vzpomeňte, utrhněte třeba květinku před domem a dejte mamince pusu, určitě bude mít radost. A pošlete nám do zprávy na Facebook anebo do našeho mailu vila@veseluška.obrázky, jaká přáníčka jste vyrobili a jak se vám povedly. Mějte se hezky. Ahoj! Ahoj!